Red Dead Redemption. Tak jo. Začíná se tady nějak rozvíjet i ta příběhová linka s Dutchem a zajímá mě, kam to povede. A není lepší způsob, jak to zjistit, než zapnout tu hru, že jo? Ježiš, to jsou slova na úvod, to je hrozný. Tak, tady je nějaký otazník. Původně jsem měl na to MCčko, ale když už, tak bych se sem klidně podíval. Hey there, fella. What do you think of our governor, Nate Johns? Nate Johns? Why, that no-good, lying, backstabbing bastard, I'd like to see him horsewhipped. Why you ask, friend? Needed to make sure I had the right man. Would you care to take a quick look at a couple photographs of you coming out of a fine place of not much repute? As I was saying, before I was so rudely interrupted, Nate Johns is a fine, fine man and an even better governor. And I consider it an honor to call him my friend. Wise man. Jo, jasně, už jsem si srovnal tu myšlenky a dobrý, už chápu. To patří k tomu nějakému vydírání. Hele, další otazníček, když už jsem tady, tak to vezmu. Jo, to je... Aha, dobrý. To bylo asi propojený, že jo? Dobrý, mě to jenom nedošlo po těch pár dnech, co jsem to nehrál. Tak jo. Co pa píšou v novinách, chlapče? Dutch van der Linde byl spatřen. Muž, o kterém se věřilo, že je mrtev, byl spatřen naživu. A bohužel zdrav v našem regionu. Pan van der Linde, který vedl gang plnej, jak to říct, jo, vybrhelů a zlodějů po mnoho let, se opět někde vynořil a vypadá to bla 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 a tak dál, zkrátka. Jasně. To je dobrý, že to takhle je v těch novinách. Já už jsem je jednou někde otevřel v té hře. Už někde jsem si je koupil, to bylo na tom nádraží. No, tak jo. Incredible. Simply incredible. Hello, Professor. Oh, hello, sir. Oh, Mr. Marston, sir. Good day, good day. How are you? Well, my family's health and well-being are being threatened by some unscrupulous government agents, and my own hard-won freedom is under duress. But these problems aside, I suppose I'm fair. Yes, the problems of civilizing nomads. Tell me, sir, are you from Norse stock? Not as far as I know. I was raised in an orphanage. My father was Scottish. Unfortunate. You'd make an interesting case for my theory of natural population characteristics. Really? Well, yes, a white man, obviously, but with a savage spirit. Trust me, sir, I mean savage in the best possible sense. Natural nobility, but also simple, pure. I've been looking at some blood samples through my microscope, and you know what? No. Well, of course you don't. It's a remarkable breakthrough. I've been looking at the blood of both natives and white men of corresponding height, weight, and age, and you know what? Again,
No. They're exactly the same. It's remarkable. It completely refutes my last book. But I'll tell you what, sir. This sabbatical in the field may have been somewhat forced upon me by circumstance, but my scholarship has benefited enormously. Would you like to partake of a syringe of cocaine? I've quite enough for two. Not right this minute, no. So it's a remarkable drug. It entirely restores the ego. It takes one back to a primal state. It helps my thinking enormously. Nastas, come on. Come in, sir. Would you like to take off your slippers? Or skin a rabbit? I know we cannot see the stars, but still my heart is pure, and we meet as equals. These savages must be spoken to simply in metaphors. No, sir. I grew up on a reservation and attended school. Oh, lovely. But I can show you what you want to see. I know where the group of bandits you seek are hiding. Both of you. Vanderlyn has attracted a following of young men on the reservation. They are turning to bad things. The savage heart cannot be conventionally civilized. I was right all along. Where's Dutch Vanderlyn based? In the hills, in Cochene. Let's go. I know a way there that is not guarded. Marvelous. It's simply marvelous. A scientist, a criminal, and a savage. What a Počkej, to není můj kůň, kde je můj kůň? Můj byl černý, to si ještě pamatuju. Follow me. Yeah. So, I understand we have a mutual interest in Mr. Vanderlyn? You gonna kill him too? Kill him? Good God, no! What is it with you people out here? No, Vanderlyn fascinates me. No, mě tak trochu taky. Living among natives. A civilized mind turns savage. It's reverse integration or regressive acculturation. I don't know. I haven't found a name I like yet. He was never that civilized. Ah, but of course. Edgar Ross mentioned your unique history with the man. Although I was away with the fairies at the time, I must admit. Surfing great waves of euphoria. Well, anyway, yes, some kind of Robin Hood, Oedipus, communist tale of naivete and betrayal, if I remember correctly. We ran in a gang together, Professor. I wouldn't try to read too much into it. It's my job to read too much into everything, dear boy. Robin Hood? Vážně? On přirovnal Dače k Robinu Hoodovi. No, možná, že na tom něco malinko je. These trees are quite foreboding, Nastas. Are you sure this is the right way? Yes, sir. It's rather dark. Ain't you never seen trees before? I thought you were a brave cultural explorer. It's this way, mister. Good Lord, no. I rarely leave my room. Ježíš, drž hubu a věř tomu indiánovi, ten se asi v lese vyzná, ne? Soon you will have cut down all of these trees. Me? Or are you making a sweeping statement about the white man in general? There is no respect for the land anymore. I'm sensing some hostility, Nastas. Some anger. Talk me through this. Hovno, tady je sníh. Don't worry about Tak to je perfektní. Možná jsem už to párkrát zmínil, že já mám rád obecně sníh. A i ve hrách samozřejmě. A navíc teď je zima, tak je to úplně ideální. Takový atmosférický. Here and climb the rest of the way.
Remarkable. I'm afraid I don't really have much of a head for heights. More of a head for highs. well, anyway, I'm sure Nastas will help you. I must be on my way. I've got work to do. Thanks for the help. Goodbye, gentlemen. Enjoy yourselves. Come on. Najednou ti nevadí temný les, když pojedeš sám zpátky, jak chceš. To je jedno, že to spadlo, já bych tam tudy stejně nešel. Já mám docela i rád svůj kostrč. No tak jo. Jsem zvědav, jak skončí tady... Prdele, jak skončí tady ta hra. Jestli to bude zabitím dače. Čekat, nešlo by to tady náhodou? Šlo by to, že jo, jasně. Ještě, že jsem hrál GTA 4. Hned mi to vnuklo tady. Tu myšlenku, jak vidím tady. Tohle, tak jo. Jo, stejně jsem si postavil dobrý komp, protože... Ať už tady hraju... No, relativně nenáročný RDR, ačkoliv to běží v emulátoru. Nebo třeba něco, co fakt tomu dává kotel, jako Talos Principle 2. Tak já v podstatě je to tak tichý, že já nepoznám, jestli to zaplí nebo ne. Sluchem, samozřejmě. A to jsem skládal komp po hodně letech. Jsem skoro ani nevěděl už, jak se to dělá, ale nějak jsem si vzpomněl. Stejně nejtěžší věc je přidělat chladič procesoru na desku. To je vždycky úplná raketová věda. Že by Red Dead Redemption 1 končilo ve sněhu, stejně jako končilo ve sněhu 2? I když tohle to ještě samozřejmě nemusí být vůbec konec, já nevím, kdy ta hra končí. This way. A to mělo být jako co? Do prdele, aha. To byla nějaká past, jo, nebo co? To jsem nějak úplně nepochopil, co se tady děje. Tak pojď. To jsem nějak nepochopil, proč by tam posílali, pokud je to pas toho kreténa, co se jenom zasmál a zdechnul.
tady. Piči, ty vole. I'm hurt pretty bad. I don't think you should go any further. I'll be fine. But you go ahead. I don't want to slow you down. You sure you're all right? Just need to take it slow. Go on. I'll catch up or see you on the way down. No jestli myslíš, že ti tady v té zimě bude dobře. Čekat, ale to musím... Tady ne, jinak to nedává moc smysl. Tady si akorát tak rozbiju držku. To je píčovina. Po zemi. Drž hubu, já jsem to pochopil, potřebuješ klid, tak nech mě pracovat. Jo, tady, dobrý. Ještě štěstí, že jsem to nezkoušel horem. To je nějaký prase, divoký? Nebo co? Něco tady dělá divný zvuky. Já si možná radši vytáhnu nějakou bouchačku. Ale brokovnice, ne, počkat, to je sniperka. Tady je brokovnice. Ne, neskákej, přebít to, je to přebitý, super. To bude ideální. Jo, medvěd. Ale v Red Dead Redemption 2 to prý funguje tak, že když člověk stojí a nehýbe se, tak ten medvěd uteče. Protože cítí větší nebezpečí, než je on sám. Funguje to tady taky tak? Nezandavej to. Tak co bude? Vyser se na to. Kurva, do prdele, no, tak to je skvělý. Přebij to. Je to přebitý? Dobře, tak jo, tak rozumím. Co se týče soubojů s medvědů, tak mám jistý mezery. Ale možná na tom něco bude, protože dokud jsem se nezačal hejbat, tak bylo v pohodě. No, v pohodě, no, tak, jako. Nezkoušel mě sežrat, no. Ty vole. No a teď co? Nebo jestli tady někde je další klif, tak můžu zde... Ono je to za ním, aha. A to možná není úplně špatný, protože... Šup nahoru, vole, dělej. Dobrý. Kurva. Co ty zmrde, ha? Kdo se směje teď? Tak. Čekat, není to náhodou to samý? Není to samý. Dobrý. Do prdele už, ale do... Děláte si kurva prdel. Co zase tohle, to je tygr? Nějaká puma. Svině jedna.
Jo, přes medvědy, přes nějaký pumy, ale stejně největším problémem a největší sviní tady bude dač. Je to takový jako hezký, atmosférický, no. Akorát se trošku bojím, že spadnu. To se ti to machruje, když umíš lítat. Já když udělám to samý, tak cípnu. No dobře. Tak stejně jako u toho vlaku. Hezky v klidu a bude to v pořádku. Jo, tohle to vypadá přesně jako nějaká typická dačovo pevnost. Nebo nějaký tábor. Jakže to bylo, jakým tlačítkem? Do prdele. Ach jo. Nebylo to LT náhodou jenom? Co když to zkusím trošku urychlit? Aspoň takhle jsem, dobrý. Mně to sere, že zapomínám ty skurvený tlačítka. Kurva, ale už do píči. Tak každá hra to má někde úplně jinde. Ale teď mi to napsalo u toho vlaku, co mám zmáčknout, nebo ne? Tady z toho poznám úplný hovno. Ach jo. Možná musím držet nůž. Já se na to fakt vyseru. To mi ta hra nemůže kurva poradit. To prdele, nejde to tady nikde natrénovat. Jasně, hele, já můžu házet nože. Ideálně headshot. Tak. To je svině. Mr. Marston? Mr. Marston! Mr. Marston! Here you go, Mr. Marston. Put that stuff away. You banged your head. Nastas and I carried you down. Nastas heard the shots and he hurried up to rescue you and he carried you down. I improvised an escape plan. I'm more of a planner than a man of action. Thank you, gentlemen. Friends of mine are with Vanderland. We must try to reason with them, sir.
Van der Linde's gang contains several natives. We must meet with them and try to save them from disaster. My people have already endured many disasters. Before, this was all our land. And now we have brought you civilization. Well, sure, it hasn't been easy, but it hasn't been easy for anyone, Nastas. Why, I knew a man in Yale whose father once shot 18 natives in one afternoon out in Wyoming. Oh, the man was quite traumatized. He took to lying with choir boys. For a wise man, you are a very stupid man, mister. Gentlemen, I'm gonna leave you to figure out right from wrong. You are simple-minded, sir. Thus, I do not blame you for not understanding reason. Then again... No. Přitom stačilo rovnou čumět přes to hledí, ty pušky, kterou mám tady, že jo? A prostě ho takhle jednoduše odprásknout. A byl by klid. Bylo by potom zmrdovi. Ale možná, že udělat to z dálky by nebylo ono. To by nebylo ono. To chce s ním ještě prohodit pár slov, až bude vědět, že je úplně v prdeli. Prodáváte tu nějaký chlas? Asi ne, co? A k čemu je takový podnik? Co to vůbec je? Hotel? Tak jo. Marston, sir, it's good to see you, old bean. Good to see you. And you too, Professor. Forgive me, I am in a state of remarkable agitation, partly due to standard narcotic impulses, but also due to the fact that I have finally solved the riddle that has tormented my mind these past 8 years. What's that? The nature of the savage soul! What makes some societies great, like ours, and others, yeah, not worse. I would never use a pejorative such as worse, but lesser! Meaning. What makes these beings less human than us? Closer to beast on the continuum between animal and God. You know, I argued with Fortescue at Yale about this. It caused a minor scandal. But I shall be proven right, sir. I shall. Mark my words. I shall show them all what civilization is all about. The redskins and the nubs at Yale. Come, sir. I have a way to sate both our desires. I will bring you, Van der Linde and me, the evidence of savages reverting to type. Come, sir! Where the devil is Nastas? He should be here with the horses. Where is he? Where is he? My heart's beating like a drum. Try to calm down. Jo, on si dal zase ten, ne? On si dal ten kokain, co mi nabízel, a posledně říkal, že tam má 2 dávky pro 2 lidi. On si to besakral celý sám, proto je teďko jak utržený ze řetězu. What were you talking about back there? Where are we going? Nastas has set up a meeting. A powwow, I think they call it. A meeting of minds, of souls. Indians and whites, academics and criminals. A určitě, nebyla to nějaká vize po tom, co si spíchnul tu saračku? Some of Van der Linde's men have agreed to meet with Professor McDougal up at Bear Claw Cabin. Why the hell would they want to do that? I think they are interested to find out what conclusions a white man has reached on hundreds of years of culture and society from the comfort of his hotel room. Wonderful! Do you think I could ask for a skin sample from the soles of their feet? I don't think that's a good idea. I'm actually a little nervous, I have to say. A touch of the old jitters. No kid. It's no small relief to have the two of you along with me. Especially you, Nastas. You really have made remarkable progress in the short time I've known you. I'm glad you have found it useful. I've always been a little... A bear! Jo, ty vole, s tím jsem si užil svoji zábavu už tam na té skurvený skále, do píči, počkej. Dobrý. No hlavně, že já jsem, nebo kolikrát jsme do něj střeli, protože předtím přežil minimálně 4, možná
5, 6? No 4 určitě. Z brokovnice. Úplně v pohodě. Perfect time. Hello, gentlemen. We come in peace. Those words mean nothing coming from people like you. Look at what you've done to us. Look at us! We live like animals, scrabbling in the dirt. But violence isn't the answer. Maybe you live in a different America than we. Men like Vanderlyn will lead you to disaster. I think we've already experienced disaster. The likes which you could only imagine. Put your hands up! We come in peace! Do as he says, Marston. You call this a meeting? Excuse me? No time? What to me? This is not what we agreed to. You shut your mouth, you treacherous snake! Oh, shit. Damn it, Dutch! Professor, get down, now! Kill the stars! Jo no, to se kurva stává, hlavně bychom nechcípli my. Hele, už jsem stál, že to je hrnec, po čem střídím, dobrý. Protože on jak měl tu indiánskou čelenku, tak to vypadalo chvilkama do prdele, já tady chcípnu. Já furt nevidím svý životy, já nechápu, kde jsou tady mý životy. Kurva. Right. Let's go now while we got the chance. Yes, let's get out of this hellhole and back to civilization. Giddy up. Chudák ten indián, no, toho mi je trošku líto, protože to myslel dobře. A nakonec s ním vyjebali akorát, no s náma taky, ale on to odsral. No. Jinak jsem tady... Počkat, teď nespadnu někam. Měl jsem tady rozehraných docela dost her. Podařilo se mi to i všechno dohrát. Jediný, co tady zbývá, je vlastně Radeon. A to nějak probíhá, že to je v pohodě. Jo, Pro Street, Resident Evil 4 a Alien Isolation. A do budoucna jsem si vybral takový 2 klidný hry. Bych si trošku odpočinul od všeho toho. Hlavně ten Alien, ten mě teda jako... To bylo jako zajímavý. Ten mi neudělal úplně nejlíp občas, ale i tak jsem si to hodně užil. Prostě takový klidnější hry. Viděl bych to na Talos Principle 2. Assassin's Creed Syndicate. A možná buď tu Konu 2, a nebo, ale ono, jak to klesá, ten frame rate. I když grafika v podstatě běží na půlku, tak nějak, ona počítá víceméně furt stejnou zátěž. A ten emulátor víceméně musí simulovat výkon toho Nintendo. A bych si tak dokázal tipnout, že Nintendo tady asi úplně nestíhlo, ne na 60. Já když to omezím na 30, jo, což to Nintendo
je nebo zamýšlený na 30 u tady té hry, bo tady ta hra tam běží na 30, abych to řekl normálně, tak ona je to v pohodě. Ale už ten výkon toho Nintendo nedá těch 60 a protože to simuluje ten výkon, tak to tady musí klesnout taky. Ten dash vypadá fakt dobře na to, jak stará hra to je. Že jim nepřišlo divný Rockstaru, že tehdy, když vydávali GTA Trilogy, že ten dash vypadá úplně hnusně. Že i v Red Dead 1 to vypadalo líp. Já už vím, co jsem chtěl říct. Že možná bych do toho zamíchal nějaký to Need for Speed, ale... Jo, teďko tady někdo psal, že Hot Pursuit 2 bych mohl zahrát. 2002. Tu hru jsem tehdy taky hrál, no. By nebylo úplně špatný. Professor! Oh, it's you, dear boy. Come in and shut the door. What's going on? You leaving? Yes, sir. Yes, I am, sir. You know the thing that is vital, without which scholarship cannot proceed, sir? No, I don't. Not having a bullet in your flipping neck, sir. I'm not cut out for this. No, not cut out for this at all. Nope. They're fucking savages! Savages! I think we all are. Not me, sir. I'm from Connecticut. I'm a professor at Yale. I write books. I do not deserve to die out here. Where's my tincture? Oh, yes. You okay, Professor? Oh, dandy, sir. Just dandy. Oh, great heavens above! Is that you, John? Hello, Dutch. I think that's what they call two for the price of one out here in this wonderful place. Maybe so, Dutch. You and your friend there, the professor, we're gonna kill the both of you. Tak to je docela špatná zpráva, měl jsem jiný plány. I don't know. Sport, I guess. Fair enough. Why don't I come out there? We fight. Let the professor go and send your boys back to their families. Well, that sounds like a beautiful plan, John. Only problem is, my boys here, they already lost their families a long time ago. We aren't thieves, John. We're fighting for something a bit like you. Only we're fighting for an idea, not just for ourselves. That's beautiful, Dutch. You always were a fine speaker. I was. Now, would you kindly send that academic out here so we can show him what we really think about the art of anthropology? Lisa, what are we going to do? I'm gonna hand you over to him and watch him tear you limb from limb. What? I'm just kidding. We're gonna run across the rooftops. Get you back to your ivory tower. Oh, thank you. Thank you, sir. Don't thank me, we're still here. Come on. Ty vole. Good day, sir. Madam. Look here, sir. What is the meaning of this outrage? You two stay down and shut up. Ať si to píča vezme něco ty vole přes sebe, nebo ten kokot. Když už tam má být někdo splečený, tak ať je to aspoň ta ženská kurva. Come on. We can get to the roof this way. One more move,
And he's a dead man. Oh shit. Buzzard flies. I will rape you as my... God, you took your sweet Nemáš zač. time. Tak, a co teď? Christ alive, how many are there? We're completely surrounded. Oni jsou úplně všude ti hajzlové. Ty vole, tady fakt nakládá, co? Ten výkon. Tomu Nintendo skurvenýmu. Tady to možná i nechám na těch 30. Tak. Ať je to aspoň konzistentní, protože, ne ty vole, to je fakt jak zblití. Ne, to je nehratelný. I těch 42 je jak nebe a dudy. Já nikoho, jo tamhle. Tak, kde máš svůj gang, dači, co? Je super, jak Vondač je v podstatě úplně stejný, nebo teda po nějakým character developmentu samozřejmě, ale... To prostě... To zapadá dokonale do sebe, ty dvě hry. To je neuvěřitelný. Počkej, to se to fakt v originále hraje takhle na těch 30, no ty krávo, tak. Jako asi bych se na to zvykl, kdybych takhle hrál celou hru, ale je to hustý. Je to hodně divný. Ale i ta bouška, jak to vypadá dobře. Celkově ty efekty. Déšť, mlha. Hromy a blesky. To vypadá fakt dobře. Tohle už nevypadá až tak dobře. Já chcípnu, kurva. Čemu ještě je to? Jo. Považ se po mně střelit. Dobrý. Do prdele, asi proč kurva, ty vole, protože jsem střílel, ne? A kam zmizel Dač, ten utek? No samozřejmě, co by jiného dělal, že jo, když... Dač to je člověk, který mu nikdy nedojdou slova, ale když už se stane, že mu dojdou muži, tak prostě zdrhne. No víceméně to samý bych na jeho místě udělal já. Já ale takhle chcípnu do prdele, já potřebuji klid na střílení. No, dobrý.
up! Here we are! Finally! A one-way ticket to civilization, please. My research is complete. Much as I thought. There's no civilizing this savage land. I could have told you that for nothing. Ah, but they'll give me a prize in New Haven for this. Well, they bloody better. Well, goodbye, Mr. Marston. Best of luck, dear friend. So long, Professor. So long, sir. Tak co, že by ještě jedna mise? OK. Jenom čtu, co to píše nahoře. Tak si dáme ještě poslední. Já to pak dám renderovat a půjdu se lehnout. Už jsem dneska docela pařil dost. Syndicate. Jo, no, ten Syndicate, jo, tam čas plyne, že bych ani neřekl. Nějak rychle. Tak. Takhle. What do you want, Marston? My family. I've done what you asked. No, you haven't. This is the land of opportunity, and I gave you the opportunity to save your family, and you failed. How could I possibly reward you? Marston, you're a public menace. We should have had you killed. I wish you had. But since you didn't, where's my family? Oh, spare me the noble savage fall on the sword tripe, will you, old boy? It's nauseating. You don't wish to be dead. You're an insignificant creature desperately clinging on to life like the rest of the scum in this town. Yeah, I know, it's tough. You like Dutch. He's a charming fellow. He makes sense. He's like one of those nature writers from back east. Only he takes things a tiny little step too far. Rather than just loving the flowers and the animals and the harmony between man and beast, he shoots people in the head for money and disagreeing with them. He's a goddamn killer. Now, I'm not a great intellect, but the metaphysical leap from admiring the flower to shooting a man in the head because he doesn't like the flower is a leap too far. So, I know it's easy. You see, me and Archer, we're the bad guys. We enforce the rules. Now, while the rules may not be perfect, they're really not so bad. Exactly. What's the alternative? Yeah. See, I'll tell you what the alternative is. It's not complicated. It's about one man and his gun versus another man. Sure, civilization may be dull, but the alternative, Mr. Marston, is hell. And the way you enforce this civilization, this freedom for men to like or not like flowers, or whatever in God's name you were just talking about, is to kidnap a man's wife and son? Well, I know there's contradictions. I'm not going to lie to you. Yeah, as I said, I'm not a great intellect. Now,
after the debacle with the army and the bank, we have to put Mr. Vanderlyn to rest ourselves. Will you help us? Do I have any choice? Now that you mention it, no. Then what was that pretty speech in aid of? I don't rightly know, but it sure felt good saying it. Shall we, Mr. Marston? Let's go. Ale, to se mi líbí. Tak, komu pojedem nakopat prdel? Let's see if we can put this to rest once and for all, shall we? I didn't tell you to open fire. Tak sorry. Já jsem si chtěl jenom... Vlastně ani nevím co, asi jenom tak střelit někam do trávy. Seems to be turning a few heads. Our armed forces have no equal. We have made incredible progress the past few years. Is that what you call it? This isn't isn't much more than a simple prototype. You should see what they're working on in Virginia. Soon there will be no war we can't win. The army has made camp a little way outside town. They put word out a large cache of ammunition and food is stored there. Vanderlyn's gang needs constant supplies, so that should be enough to draw him in. No mistakes this time. You hear me, Marston? I thought you were talking to Fordham. Here they come! Look, they brought the machine gun. What's the word, Captain? We spotted one of Dutch's men about an hour ago. I think he took the bait. Let's get in position then. Have your men ready to run them down if you have to. Takže velká část tady té hry je vlastně o nahánění Dutchem. Já jenom přemýšlím, že fakt ta dvojka si dává potom úplně jiný rozměr. Když člověk ví, co se dělo potom. A jaký to muselo být, že jo, pro ty lidi, co zapli dvojku, když hráli jedničku. A viděli tam Dutche dělat ty proslovy a jaký bylo dřív a všechno. To muselo být hrozně zajímavý. Koukám, že i když střílím malinko vedle, tak to tomu nevadí. A jsem za to rád, protože fakt jako není to myš. Co? Co to bylo? Je takhle, já nesmím mířit moc dolů. Can't you hold this thing steady for them? I'm trying my best, sir. Look out behind those rocks! Gun them now! We'll kill every last one of you!
Tak by ten předek to auto mohl být trošku víc uspůsobený, nebo už ta zbraň by mohla být vejš, no, malinko. Protože takhle akorát můžu, já úplně v pohodě můžu nabrat zezadu do krku, že jo. Kdybych hodně blbý mířil. Ty vole, tak to je hustý. Tak tohle je asi ta nejvíc originální mise, nebo taková jako... Asi jo, no, co jsem tady zatím viděl. Protože se tady můžeme vyloženě pohybovat v autě, no teda teď už asi ne, tak... Well, Mr. Marston, it seems like your mentor Dutch no longer looks quite so kindly to his student. That man is insane. So it seems. I think we need to get him before sundown. As you say, Captain. Otherwise, he'll be gone again. And what if I say no? Now, before I shoot you myself, let me just point out the obvious. The one person we have left that can appeal to Mr. Vanderlyn is the last person we know who knows him. Your wife. That won't be necessary. Mr. Ross, Captain, let's go. Mount up, man. Let's move out. Já jsem si tady všiml jedné věci. A to je to, že předchozí mise, nebo takhle, abych to vysvětlil, nebo já si myslím, že to byla předchozí mise. Já jsem začal misi, která se jmenovala nějak... něco and so you will know that... Něco takového. A určitě se nejmenovala tak, jak to teďko probliklo na tom loadingu, will set you free. Takže... Ta hra přešla plynule v další misi. A já jsem se slíbil, že tady to bude poslední. Protože mám za sebou fakt dlouhý den. A viděl bych spíš pokračování jinde. Ale to je v pohodě, protože já věřím, že ono se to uložilo. Určitě. A spíš bych chtěl říct, že zase brzo u dalšího Red Dead Redemption. I tak už je to kolik? 59 minut, to je akorát. Ale líbí se mi, jak se ta hra teďko vyvíjí. Je to takový, že chci vědět, co bude dál. A tak se k tomu rozhodně brzo vrátím. A doufám, že tady nějaké autosave. Klidně si, když tak tu poslední misi příště udělám znova mimo záznam, to je asi jedno. Každopádně, tak zase brzo u dalšího Red Dead Redemption.